Dale. Měla jsem poštovní poukázka pro pana nadporučíka Trigla 15 000 korun. Dej to sem. Ty mlč a pocuj. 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 Vojáčku, pucuj, pucuj. Co jsem to chtěl, vojáčku? Pucuješ? Co pak dělá tvoje maminka? Cídi, cídi. Pan nadporučík si ráčí psát. Co jsem tě to chtěl, co jsem se ti... Pucuj. Jo, tu máš od cesty. Děkuji očně, pane nadporučíku. Já ti něco řeknu. Tohle sekírování jsme si spolu neujednali. Ty mě nesmíš k ničemu nutit. Já nejsem žádnej podvodník. V base se nebudeš taky moc roztahovat. Ejo. Kam jdeš dnes večer? Já ještě nevím. U Slona je velká slezina. Pojďme tam. Nemůžu se přece zahazovat s manšaftem. Ale já tam chci. A nemám žádný peníze. Ty můžeš na mě pařezi štípat. A já musím mlčet. Vyť manipulujem s penězma pana Trégla. Předvinovat. Papa. S Bohem. Ruku líbá, milost paní. Jej, to je to maličkatý. A dva? To jsou vaše? Jděte svou cestou, jo? Čali čau, čoči. Poslouchej, jak je to možné, že můžeš odejít z kasáren, když se ti zlíbí? Jo, já mám svýho pana oberlejtnanta takhle v hrsti. Ale ti? Ani pípnout nesmí. Jak to? To je veliký tajemství. Řekni mi to. Jo, ty by si to vybreptala. Já budu mlčet. A ono to stejně musí prasknout. Tak se to dovíš. Mamičko skákavá. Co je? Podívej se, vidíš? Pan správce Kohout. A ty máš holu cucanice. Ale ne, je to on.
Je to on? Jo, pan Oberleutnant. Ale ne, pan správce Kohout. A to se musí hned napsat jeho paní do Hnidovr. Popovaž se, ty huso. Teď je to jeho bratranec. Jeho sestra si vzala jeho švagrovou a je to babička to psala dědečkovi a ten, jak se to dozvěděl, tak se zastřelil. Neboť byl zásadně proti tomu. Tak, a tady je pusa. Rude růže, a tak já.
Ostatní jsou z velkých popo, z velkých popo.